Dobrý večer, dámy a pánové. Budeme se teď věnovat orlu a jeho historii, roli v historii Líšně. My už jsme takový, řekněme, tak jak tomu studenti říkají, výcuc, slyšeli už na orlovně přímo. A teď se podíváme na některé materiály, které trošičku doplňují ten tehdejší pohled. Když se podíváme na úplný počátek, který jsme si už i tenkrát před půl rokem zdůraznili, tak se musíme podívat do závěru 19. století, kde přece jenom to národní probuzení sebou neslo také jisté ateistické prvky oproti tehdejšímu oficiálnímu vedení Rakousko-Uherska, že? A vzniká jako odezva na tento vzrůstající ateismus v české společnosti, vzrůstá zase opozice na druhé straně, na té straně teistické, na té straně věřících. Tvoří se například jednota katolických tovarišů, jednota svatojozerská. Už podle těch názvů cítíte, že je to spojeno v podstatě tedy s církevní problematikou a dokonce vzniká v 90. letech i tzv. Katolický sokol, který existoval velice dlouho, dokonce ještě v 30. letech minulého století, kolem roku 1930. Tyto spolky se združují do křesťansko-sociální strany, jakmile se politizují, že? A tu křesťansko-sociální stranu vede tehdejší mladý sociolog moravský doktor Jan Šrámek, který se stane později velmi významným prvorepublikovým politikem. Zakládají se u těchto záležitostí politických i tělocvičné odbory. V Líšni ta situace byla taková, že už v roce 1889 vznikl při té katolicko-politické jednotě, jejíž kalendář máte tady vpravo, že ochotnický kroužek vedl kaplan Pavelka a tu záležitost ochotnickou, tedy divadelní, vedl nějaký Žolet, který, nevím, jestli se píše francouzský, či český, a hráli to divadlo u Válku. Za 10 let zhruba byl založen divadel Živý kroužek při té svatojozerské jednotě a bylo tam malinké jevišťátko u těch Válků v té hospodě, asi 9 metrů čtverečních, všechny práce tenkrát už dělal Metodej Hošek, který mezi tím přišel do Líšně. Tady se podíváme na pár fotografií právě z tohoto období, z tohoto divadla. Podívejte se, jak malé to, tady je kraj toho divadla, tady je kraj toho divadla, když máte květiny. A tam se vešlo 2, 4, 6, 8 herců, byli to herci vynikající. Podívejte se na tu mimiku i na to, jak si skutečně dovedli tehda a amatéři to divadlo prostě z grunku zahrát. Tady je pohled na celý ten divadelní kroužek, víceméně za tou hospodou u Válku, před tehdejší palírnou. Obě dvě ty budovy už dneska neexistují, to starolíšňáci dobře ví. Tady byl dívčí, nebo ještě dívčí soubor ze stejné doby. Pokud tam někoho, prosím vás, poznáváte, byl bych rád, abyste mě upozornili, kdo to je, a ta jména bych tam potom samozřejmě doplnil a dopsal do těch materiálů, které dávám k dispozici Líšenské radnici. Tady je potom poněkud pozdější fotografie divadelníků svatojozerské jednoty, na nich už poznáváme například Josefa Čučku, tady pana Šedého, tady Filky, tady potom pana Judu, nebo pana Judu, tady paní Setinkovou, pardon, paní Šedou, a tak dále, a tak dále. Takže jsou to už poněkud mladší léta, dejme tomu pravděpodobně kolem první světové války další. Ta svatojozerská jednota, tu reprezentovali v roce 1902 u nás Líšní tito pánové, z nichž některá jména určitě jako starolíšenská jména znáte, a my se zajímáme, no především bychom vyzvedli tady Metoděje Hoška, tehdejšího faráře další, který byl hluboce sociální myslící člověk, narodil se do Obravníku, přišel do Líšně jako kaplán a později tedy už potom farář. Byl to velice moderní člověk na svou dobu,
založil dokonce dělnický list Obrana práce a pěstoval v rámci té svatohorské jednoty také tělovýchovu. Zpočátku cvičil se sokoly, poté se nezhodli, došlo k rozchodu a v 1902, to je velice významné datum, zakládá Hošek Líšný první tělocvičný odbor katolické mládeže na Moravě. Tady máme ještě, aby jsme viděli, jak vypadalo Hoškovo písmo, tak tady máme pohled na jeho pohledy, které ze svaté země, že poslal Františku Trnkovi, tehdejšímu potom spolupracovníkovi při zakládání Orla. Jak vypadala stará Líšeň, vidíme tady na té dobové fotografii, nebo fotografii na dobovém podobizně, kterou namalovala známá paní folklor, která malovala folklor Maríška Gardavská. A tohle z toto dokonce je identifikováno, je to tam Suchánek, který se narodil v Líši 1870, tam mě aspoň sdělila paní Hodová. A je to jeden z nejstarších takových pohledů na život v Líši, který nemusím rozebírat, protože i slepice a tak dále, to všechno velice dobře znáte, ve vztahu k Líšňáku, k Rinku, Brněnskému, etc., etc., prosím. A jsme u toho důležitého momentu 5. července 1902, když založil Hošek tělocvičný odbor jednoty svatohorské v Líši, tak vlastně založil první organizaci, která je historicky chápána jako orelská. Ty první členové jsou tady vyjmenovaní, červeně jsou tam vyznačení především ti významní funkcionáři, František Svoboda a Josef Havelne, kteří potom později v tom ordu už, dejme tomu, moravském a celostátním velice dlouho fungovali také jako významní funkcionáři. Monsignor Hošek byl zvolen čestným starostou, koupil se nářadí z reálky na Křenové, která už v té době fungovala, a cvičilo se v pivovarské zahradě, v zámku a potom tady v té hospodě u Bálku, která stávala pro ty, ale já myslím, že jsme tady většinou ze Staré Líšně, takže nemusím říkat kde, kousíček vpravo od té samoobsluhy dnešní další. V 1909 potom byl formálně založen Orel, už jako spolek křesťanských tělocvičných odborů, právě na bázi té tělocvičné jednoty v Líšni, a ta tělocvičná jednota v Líšni si potom přidává už jenom to adjektivum Orel nebo Orelská a tak dále. Už 5.9. už v září dokonce se ve Vyškově, tedy vidíte, že to vše vznikalo tady v tom kadlubu brněnsko-vyškovském, vyškovsko-rousinovském, etc., se koná první svět Orla, cvičí už i ženy dokonce, což v tehdejším silně katolickém a náboženský pojatém cvičení samozřejmě nebylo tak úplně jednoduché. Píše se rok 1909. I v Sokole tenkrát ještě měli potíže s ženským cvičením. Sokol ale, který, jak víte, v Líšni byl založen v roce 1892, tak už měl jakousi tradici a i v tom Vyškově uspořádal protislet, takže tam se setkali dva takové prvky a došlo dokonce k řevnivosti, k potyčkám, došlo i ke zranění, zasahovali četníci, takže potom jak Orel ústředí, tak Československá a Vysokelská vydávají prohlášení nesouhlasu k těmto záležitostem, které se konaly, nebo které se staly ve Vyškově, a obě organizace vyzývají ke slušnosti. V roce 1913 už měl slovinský Orel, to znamená Orel mimo dokonce naše oblasti, v Lublani první sled a zvýšně se ho zúčastnila Julie Nečasová, s kterou se za chvíli ještě setkáme několikrát, František Svoboda a Jan Válek. A ještě před válkou, ten rok dva, se v Líšni začíná velice intenzivně s činností tělovýchovnou divadelní a pěveckou.
Tady máme snad nejstarší fotku a nejstarší pohled na Orelský kroj. To je Marie Svobodová, kterou ještě taky uvidíme dvakrát, myslím. A její syn Jan Svoboda v fotografii je z roku 1913 a takto vypadal vlastně Orelský kroj, přičemž je prakticky v té době ještě úplně stejný jako pozdější kroj Sokolský. Tam se to ještě ta diferenciace vůbec neprojevila. Další. Jsme v roce 1914, první světová válka, muži v podstatě odcházejí do války a kolem té Orelské organizace vlastně pracují pouze ženy a pořádají různé typy besed, hrají také divadlo, ale pečují také o nemocné, případně zraněné vojáky. Tady je ukázka, jak že lišenské ženy se vypravily na procesí na Hostín 5. července 1915, kolik jich bylo, vidíte tam na obrázku. A z mužů, z mužské části jsou tam jenom buď noši, nebo velmi staří pánové. Další. Po válce nastupuje období, kterému historici říkají první obnova Orla a jeho rozvoj. 5.1.1919 se koná sjezd Orla v Brně a vzniká československý Orel, už tedy československý, jak vidíte, skončilo Rakousko-Uhersko, stává se statutárně nezávislým na politických stranách a je to kulturně tělovýchovná organizace s tím centrálním sídlem v Brně. Zavádí se tykání, oslovování bratře, sestro, je formulována a složena hymna Hoj orli mocnou perutí. Myslím, že už nikdo tady blížší, kromě některých velice starých orelek 90-letých nezná. A zdaří orlové se zdraví spíše pozdravím, kteří znáte z hornického prostředí, mladší zdař Bůh, a jejich základní barvou je barva modrá, na rozdíl od cokoliv, kteří mají velmi barvu. Aktivita Orlů blížší zrůstá, jezdí do Jugoslávie, vystupují v Novém městu nad Váhem na sedmu slovenského Orla a Julie Nečasová z Líšně tady vlevo je zvolena náčelnící a vedoucí technické odborové rady československého Orla a František Trnka, také významný orelský činovník, je zvolen místostarostou Líšně. Tady vidíte pár takových dokumentů, které nám ukazují, jak se vedly tehdejší záznamy, zápisy z jednotlivých jednání a podobně. Tady je například zápis Františka Svobody, který se zamýšlí nad dobou orelských valných hromad a uvažuje, jak by ty valné hromady měly být, jak by bylo, jak mají být důležité a tak dále, navštěvování, etc. formálně případně vedení a podobně další. To cvičení, zvláště tedy tělovýchovné, mělo, jak vidíte, náležitý už rytmus, že tady členstvo cvičilo ve čtvrtek, orlice v pondělí, dorost ve středu, žáci ve čtvrtek a žáky ve středu a v pátek, jsou tam vyjmenovány i hodiny, dokonce je tam zápisné a tak dále. Takže o těch úvodních záležitostech a kulturní činnosti máme poměrně dobré, nebo máte ve svém středisku tady u bratra Kostelky, jeho centrále, jejich centrále máte docela dobré záznamy. Prosím, další. No a v roce 1922 se v Brně konala velice významná akce, Orelský sled. To byla, jak uvidíme na dalších fotografiích, mohutně na tehdejší dobu zastoupená delegace nejenom tedy Orelská a lidí v průvodu, ale hlavně také lidí v těch brněnských ulicích. Je to vždycky vláda, víte, 22. rok, chvilku po válce, a to vždycky to se lidé trošičku tak zvednou a ten veřejný prostor jakoby daleko víc zaplňují, protože během válečných událostí, ať už to bylo v první světové válce, ve druhé světové válce, se prakticky ten společenský život velice výrazně potlačoval a redukoval. Tady vidíte v podstatě tedy náměstí Svobody, tam ještě vzadu vidíte starý německý dům, vidíte ho?
To je dneska na Moravském náměstí otevřeno, že jsou tam i trhy a park a tak dále. Tady je vidět pěkně ten německý dům další. Tady je čelo toho průvodu, kde v něm jde monsignor Šrámek, že, který tady je jeho potom starší fotografie, který byl velmi významným samozřejmě politikem tehdejší první Československé republiky v nejrůznějších funkcích, včetně předsedy vlády a další. Tady vidíte, jak vypadala Oranská socha před vchodem do areálu cvičiště, přičemž to cvičiště bylo v dnešním prostoru dnešního výstaviště. Takže teď se vlastně díváme tady od zámečku Mitrovský směrem na výstaviště. Tam, kde stojí socha Makovského, tak tam stála zhruba tedy tahle Oranská socha. Tady už takto vypadaly tribuny na tom cvičišti. Jo, tady můžeme zůstat ještě u toho textu. Bylo tam na těch jednotlivých cvičeních kolem 90 tisíc diváků. Masaryk sám už tedy byl v republice a nezúčastnil se toho Oranského sjezdu, poslal ministra Dolanského. Na stadionu byly předvedeny i Líšenské hody, čili ukázka, jak se Líšeň baví v příhodech. František Svoboda, kterého jsme viděli předtím, byl autorem nástupu mužů dokonce, čili měl vynikající velkou funkci a Československý Oran v té době měl kolem 100 tisíc členů. Tak tady se podíváme na ten Oranský průvod, tak tady jsou Lužánky a tady je Moravské náměstí, z kterého se díváme, čili na Lidickou ulici, že vidíte, že to byly skutečně ty lidé, kteří stáli, já nevím, 1, 2, 3, 4, 5 stupech dokonce, lemovali celý ten obrovský průvod, další, který, když se podíváme, tady ho vidíme na Hlinkách, toto vzadu, tam vzadu nahoře Špilmer, čili se díváme od výstaviště na Hlinky, takže vidíte ten počet lidí i mimo vlastní město, ta spousta lidí na ulicích dokumentuje ten obrovský zájem. Tady už vidíme cvičení a pohled na celou tu plochu výstaviště a tady nahoře vidíte to, tam je ten lom a dneska je to celé tady už zastavěné a vpravo začíná červený kopec, který pokračuje tam dál potom na pisárky doprava. V tom hlavním hudebním pavilonu byl pro společnou mši vztyčen dokonce polní oltář. Tady je pohled na tu vstupní areál, kde stojí dneska ta socha Makovského a tady potom jsou ulice jako Výstavní, Veletržní, tady je Špilberg, čili je to ten pohled z výstaviště na město. Je to období, kdy Nečasová je na stáži ve Švýcarsku dokonce, nebo na takovém pobytu, kde učí Švýcary, řekněme, takovým společným cvičením, zvláště ženy. Lišťáci se účastní i ve Francii společných cvičení, pořádají velkou jubilejní slavnost v Líšni v roce 1904, čili v této období, v kterém výrazně zrůstá počet členstva, pořizuje se nové jeviště, nářadí, celé všechny ty potřeby vlastně narůstají a s tím samozřejmě narůstá také potřeba nového domu, protože ta hostinská místnost a to malé divadýlko u Válku nestačí. Orlové zakládají družstvo pro stavbu Orlovny, kde máte tady to složení, v podstatě zase starolišňáci dobře víte, nebo znáte ta jména, dozorčí rada například je Čučka a Emil Válka, ten známý autodopravce, že podobně dozor dán na stavbě a stavitelé známý Josef Pisinger a František Štěpánek v Líšně. Myslím, že Štěpánek také se účastnil na stavbě dělnického domu, kterém teď jsme. Náklad tenkrát na tu Orlovnu byl spočítán na 780 tisíc a 1922 byl položen základní kámen. Tak to vypadala ta celá příprava, zháněly se peníze, čili hrálo se divadlo především v přírodě, pač nebylo kde a je potřeba hodně diváků a hodně výhrad, že? Takže tady máte pracovní program a nějaké hry od F.A. Schuberta Probuzenci, kterou Orlové sehráli další. Vypisují se různé finanční podpory,
například přihláška, tak tady máte přihlášku za člena do družstva pro stavbu katolického domu. Jak vidíte, nejprve to nebyla orlovna, ale byla to stavba katolického domu. Teprve později se to označilo jako orlovna, že pořádali se plesy, pořádali se různé typy besed, kde cvičilo rodost, čáctvo, abychom dostali tedy vlastně rodiče také, že zaplatili adekvátní poplatek, vstupné bylo 4 koruny, ale peníze se dávaly dohromady. Prosím. A také se upisovaly samozřejmě dobrovolné dary. Tady máte stvrzenky různých typů, právě třeba Svoboda František, že 1600 druhá splátka na podíly, tady paní Šikralová a tak dále. Teď jsou tam ukázky právě takovýchto stvrzenek, těch známějších, například František Valoušek, který potom později byl ten známý Spořínek pro mladší generaci naší, že, a byl to otec Lišana Valouškového, známého fotbalisty Líšenského, který ještě žije, nebo Trnka František, o kterém jsme se zmiňovali. Čili to byli prostě lidé, kteří upisovali různé půjčky. Tady máte také účtenky, které nebo stvrzenky za dodání určitých materiálů na tu orlovnu. Ten či onen přivezl písek, případně štěrk a tak dále, a udržel stvrzenku o tom, že tím či oním přispěl na stavbu orlovny další. Tady je dokonce velice hezký pro dnešní financmajstry asi trošku nepřijatelná, nepřijatelný zápis, jak někteří lidé, jsou tak jmenovaní, Klíma, Filka, Šedi a tak dále, typicky Valoušek, František, upisovali peníze samozřejmě jako půjčky, nebo prostě jako dary té stavbě orlovny další. Tady je ukázka velice zajímavá, podepsaná Macháčkem. Macháčci jsou také typické líšenské jméno, že, který zhrnul, jak vypadaly dodávky pevného materiálu, kamene, křídel, cihel, křídlic a tak dále, písku a tak dále. A tady zajímavý je ten dopis, který k tomu následuje: pane Čučka, vypište si to ze své knihy a dejte to panu Svobodovi pokladníkovi do zítřka do večera. Vidíte, že s tou češtinou jaksi to bylo trošičku obtížnější, ale jsme v roce zhruba 1922, prosím. Jsou zachovány i stavební plány a jejich dokumentace, když se stavěla orlovna. Takže tady vidíte jednu z prvních stránek, kde je technický popis, a tady potom vidíte dokonce sestavení v návrhu, jak by měl vypadat jedna instalace a potom třeba kino. Že, takže tyto dokumenty všechny v těch orelských materiálech centrálních jsou dneska uloženy. Předtím ještě, než líšenští orlové orlovnu postavili, zajeli do Paříže položit květiny samozřejmě k hrobu neznámého vojína, byly tam jiné slavnosti, jiného typu, které nejenom čistě orelské, tam byla celá řada dobrovolných organizací z různých států. A nás to zajímá především proto, že tady tohle je Kostelka starší, otec pana Kostelky mladšího, nebo bratra Božka Kostelky, že, a za ním podle menosoudu je právě Julie Nečasová, a nebo tady vpravo. Nečasové jsou, těch krojích jsou všechny stejné a těžko se rozeznávají. Takže je to něco podobného, jako když se namalují herci a teď nevíte, kdo je kdo pořádně, ale v těch krojích skutečně je velmi obtížné poznat tu fotografii. Dále, prosím. No a v roce 23. 12. srpna Orlí kladou základní kámen, že, který byl posvěcen samozřejmě, a začalo se v podstatě stavět další. A jsme v podstatě v roce 1924, kde nejprve část orlovny byla otevřena slavnostním koncertem
27. dubna. Vidíte fanfáry z Libuše, slavnostní sbor, přednáška Jana Hendricha, potom se tam byly zpěvy, pak kousek nějakého divadla a tak dále, čím to byl veliký, rozsáhlý kulturní program. Končilo to Smetanovským, proč bychom se netěšili, který zahrál orchestr. No a 3. srpna 1924 byla Orlovna otevřena už jako celek, včetně sálu přísáhy, galerii a samozřejmě zahrady, etc., etc. Takže takhle vypadala zhruba v těch 30. letech, potom později, že a vidíte, byl tam divadelní sál, kinosál, restaurace, společenské místnosti a tady v těchto oknech šachový klub. Já si ještě na něho potom pamatuju, protože za války ve 40. letech tam šachisti ještě hráli. Tak, a teď se dostáváme do další fáze, do další části. Orlovnu máme postavenou a dostáváme se do, řekněme, toho nejhezčího období orelské organizace v Líšni, to znamená zhruba léta 24 až 38, že ta organizace je plně konzolidována, má svůj vlastní stánek, tady se Orlové naši nechali vyfotografovat a to jsou v podstatě ti nejdůležitější, kteří fungovali jak při té stavbě Orlovny, tak potom v těch 30. letech. Takže obě dvě sestry Nečasové, tady je Julie Nečasová, která byla tou celostátní náčelnicí, že? Tady je Čučka, o kterém jsme několikrát říkali, který měl na starosti teda tu výstavbu, tady je František Svoboda a jeho žena, kteří stáli v podstatě prakticky ve všech iniciativách orelských té doby, ať už mužských nebo ženských, nebo společných, a František Filka a případně jeho bratr, kteří samozřejmě se vyžívali především v té kulturní části. Uvidíme Františka Filku několikrát ještě při dalších snímcích z těch divadel zahlašován. Nebyli sami, můžeme velice významným funkcionářem byl také František Trnka, který, jak jsem už říkal, v letech 1919 až 1936 byl prvním místostarostou v Líšni, tenkrát se tomu říkal první náměstek obce. Tady ho máme jako rakouského vojáka ještě s těmi klasickými kníry, ale prakticky po celé to období, po celých těch zhruba 20 let byl významným líšenským občanem a funkcionářem Orla. Rovněž tak Adolf Široký, to byl v té době, kdy se Orlovna postavila, tak studoval vysokou školu, byl stavebním inženýrem a byl samozřejmě velmi významným členem, sportovcem, dělal atletiku, stolní tenis, hrál kopanou, organizoval tady tyhle už aktivity sportovní a velice významně se zasloužil potom o opravu Orlovny po válce v roce 1945 jako stavař. Si to vzal víceméně pod kuratelu a tu Orlovnu opravil do, v podstatě do toho stavu, jaký jako znáte dnes. Když jsme v těch 30. letech, tak můžeme říct, že velmi významným obdobím orelstva a to znamená i Orlů Líšenských, byla červen a červenec 1929, kdy na svatováclavské dny orelstva se cvičilo samozřejmě v Praze a tady na to, tyhle veřejné velké cvičení mající charakter orelský, no, mající charakter orelského sletu. Myslím, že se to jmenovalo druhý orelský svět, Božku, pomožně z paměti. A na tento svět už přišel, jak vidíte, Masaryk, který se ještě toho brněnského světu sám nezúčastnil. No, období první republiky je, můžeme říct, vrcholem celé orelské činnosti. Když to vezmeme z našeho pohledu Líšenského, který nás především zajímá, ne? Tak Julie Nečasová se stala ústřední náčelnicí
a prakticky po dobu 17 let nesla plnou zodpovědnost za tuto oblast žen. František Svoboda byl velmi významným autorem celé řady cvičení a na tom Moravském světu v Brně, o kterém jsme hovořili, byl autorem nástupu, čiž to byla odpovědnost veliká. Bližší Orlové v té době byli úspěšní v řadě soutěží a různých typů, zvláště atletických závodů u nás i v zahraničí, v Paříži, v Praze, ve Vídni, tam se objevují i Lišenská jména. A v Liši dochází k obrovské diferenciaci a k rozrůznění činnosti. Máme dva Orlově cvičení v rámci všeobecné průpravy a na nářadí. Lehkou atletiku v podstatě vede ten Adolf Široký, starší, o kterém jsme hovořili. Hraje se i výborný volejbal, hrají se šachy na velmi dobré úrovni, hraje se divadlo. Ten divadelní odbor byl pevným, řekl bychom, ansámblem, který měl vysokou kvalitu a dovolil troufnout si na celou řadu her, na kterou si normální amatéři většinou netroufají. K Orlu se také hlásí pěvecký sbor, mužský i ženský, pod vedením Františka Svobody a Františka Andrleho. A celé to bylo završeno ještě čistě společenskou aktivitou, pořádání plesů, různých typů besed, záležitostí pro děti, zájezdu a tak dále. Čili to byl nesmírně bohatý společenský život, který orlická organizace Liši zprostředkovávala, přinášela a organizovala. Z těch zajímavostí tehdejší doby jsem tam vyklíčil. V roce 1931 byl Lišenský orel druhý do počtu členů v celé České republice. Čili to byla mohutná organizace a nejmohutnější dobrovolný spolek v Liši. Ani Sokolové, ani dělnické organizace neměli tolik členů. V roce 1932, daleko dřív než ve všech ostatních společenských organizacích, zavedla orelská organizace, a to přes svůj náboženský, bych řekl, aspekt, zavedla branou výchovu povinnou pro všechny členy. To uvědomme si, že je to rok 32, kdy tedy fašismus v Německu začíná už nabírat na obrátkách, kde je krize hospodářská a tak dále, ale ostatní organizace zatím nereagují. A v roce 1939 byl plánován velký orelský sled zase, a tentokrát v Praze, a samozřejmě byl zrušen už pro známé záležitosti, když se z naší republiky Československé stává Bremen, že ty okupovaná oblast v podstatě, nebo oblast pod patronací fašistického Německa. Podíváme se teď do Líšně zpátky na ta 30. léta, jak vypadaly jednotlivé oblasti zájmů orelských, čili všeobecná průprava, takovéto cvičení, toto jsou muži. Chodili k nám i podoláci a máme zase od pamětnic popsány prakticky všechna jména, která nemusím číst. Možná, že jste známější, zase byste tam našli Valouška, Hendricha a tak dále. Takhle vypadal pohled do Orlovny, který my, co jsme tam chodili na kino a tak dále, tak dobře známe, že kde vidíte, byla už galerka, že bylo to přísálí a bylo to jeviště a Orlové plná prakticky tělocvična, se nechá vyfotografovat. Podobně ve cvičebním úboru, jaký známe třeba ze sokolských cvičení. Takže. Toto jsou žáci před Orlovnou, jejíž dataci teda neznám. Možná, že byste vy, někteří starší, tam někteří z těch obličejů poznali. Já jsem tam neidentifikoval prakticky nikoho. Další. Tady už je veřejné cvičení na hřišti. Ta kooperace s oddílem tehdejší Kopané byla dobrá. Podívejte se tu návštěvu kolem dokola, jak Orlové při cvičení prostě si dovedli zajistit. A ti cvičenci jsou relativně známí, že kromě některých tady je v podstatě Trnka, tady je Klíma, dvojka je Klíma, trojka je Šedý, čtvrtka je Bednařík a pětka je Kopecký z Palacké. Já ty
ty pány všechny prakticky jsem znal už s tím bříškem a už ve starší době tady ještě vypadali opravdu velice, velice dobře a byli to cvičenci par excellence. Další. Tady pro pamětníky ještě, tady bych si připomněl toho pana Bednaříka, průvodu, to byla známá sportovní společenská postava liště. A tady pro sportovce upozorňuji, že tohle to je Jiří Šón, Jirka Šón, který je narozený, je to fotbalista ligový, známý basketbalista taky a byl, pokud vím, je ročník zhruba 32. Takže ta fotografie by mohla být, tak jsem odhadoval z roku 1936. Tady je ukázka už z volejbalu, předtím jsme viděli tu všeobecnou průpravu. Toto bylo volejbalové mužstvo, zase je docela dobře známé, Vanoušek, Čučka, tady uprostřed je myslím Svoboda a tady je Široký, je ti ostatní, teda, ty bychom měli případně tam doplnit, pokud si zase vzpomenete nebo uvidíte a tyto věci, pokud vím, budou na internetu zveřejněny, takže pokud se na ně chcete podívat, tak na internetu si je prosím vás pěkně najděte a pokud byste ta jména tam dovedli dosadit, tak budeme samozřejmě velice rádi, protože to má svoji dokumentační hodnotu. Další. Lehká atletika, ta se prakticky odehrávala na hřišti, tady máte stát na běhu na fotbalovém hřišti, tohle je podle mého soudu Josef Kolejka, pozdější teda atlet známý, Blíšenský, a tady Adolf Široký, starší, rozměřuje dráhu a nebo možná nějaký hod, na skokých to nevypadá, ale spíš si myslím, že rozměřuje dráhu na fotbalovém hřišti. Ty dva další členy tady Orla neznám. Tak to vypadaly šachy, zase mezi těmi známějšími je tady ten Široký a tady někde, tady je Čučka, že? Čili vidíte, žili na té Orlově plným společenským životem, jak tedy z hlediska zábavy, tak sportu, tak kultury. Ten šachový klub se nazýval Brach a měl poměrně velice dobrou úroveň. Toto je tablo jeho členů z roku 1940. Další. Divadlo, jsme u divadla. Zase v 30. letech velice intenzivně se na Orlově hrálo samozřejmě divadlo. Toto je podle kostýmů hra z římského prostředí, tedy Kovádis, že kam kráčíš, podle Sinkevičova románu, která byla čas od času byla sfilmována, hrála se jako divadelní kusy. Tady právě je jeden z těch tří filmů, že, který většině ho vidíte tady s tou složkou režisérskou v ruce, že a snáze takovou nějakou drobnou nápovědou, a který byl zodpovědný za tu odbornou nebo hereckou úroveň v těch kusech, prosím. Ta Orlovna tenkrát sloužila také jako stánek pro extenze mimo Lišenské. Zajížděli sem podobně jako třeba na Sokolovnu nebo sem do dělnického domu, o tom jsme spolu hovořili. Zajížděli sem herci velice známí, tady je právě doložená fotografie Líšní před Orlovnou Josefa nebo Josefka a Křoupala, Melhovy, pokud jste staří, tak si vzpomínáte, to byla velice populární dvojice, která zvláště fungovala, nahrávala celou řadu takových skečů a scének, zvláště v rozhlase, televize a nic jiného nebylo, čili v rozhlase a případně hrávala v divadlech. Ten Valentin Schindler, který měl právě tu přezdívku Křoupal, že, tak ten byl a jeho bratr, že Václav Schindler, sehrávali tady tyhle dvojice. Tady vidíte záběr celého toho ansámblu z Orlovny, ale opakovali to potom, no, vidíte, že na Orlovně v 34. roce, v 41. roce ještě na Sokolovně, a
ta jejich úroveň musela být skutečně adekvátní, protože oba dva, jak Valentín teda, tak Václav byli herci, kteří byli v ansámblech Národního divadla v Praze a v Brně, hráli v řadě filmů, učili herectví, čili byly to zájezdy, které do výšně, které měly určitě svou uměleckou kvalitu. Můžu k tomu obrázku trochu? Prosím? Můžu k tomu obrázku? Ano, to výborně. Ten Šoupal, vedle něho je Jula Nečasová. Tu nevidíte v kroju. Aha. A vedení paní Judová. Tady? Nad ní paní Judá, Šučka. A vedle Šoupala je moje maminka. Pravo nebo vlevo? V tom klobouku. Hrála Šoupalku. Hrála Šoupalku. A vedle Mařenka Valtrova... Jste ochoten nám to popsat a dát to na papír? Jo, jo? Vedle Mařenka Valtrova, jak jste o mě jen uvedl, Walter do práce, to není Walter do práce, ne? Walter Emil, její otec, velkou obchodník jablkama. No a ten potom dovozil ta jablka do Výšny, samozřejmě. Jo, ale nebyl do práce. A jeho brat byl dopravce? Byl velkou paní jablkama, možná, že vozil na to blíž o té Římě. Tak, to je výborné. Já samozřejmě to chytám v těch záležitostech, co si pamatuju, co jsem se doslechl od rodičů nebo znal. Tak ho máte. Na Dílou Nečasovou je Franta Svoboda. V tomto bolu, černý. Jo. No, nad ním doprava je Emil Bartok, to je ten obchodní jablkama. Jo. Aha, či úplně vpravo. A potom ten druhý od kraja, a to je můj otec, Šedý. Tak, až po, jak skončíme, já bych si vzal vaši adresu a stavil bych se, že bychom to potom popsali. Už se nestavíte, já jsem 1000 kilometrů. Kolik? 1000 kilometrů, 918. Tak mě dáte adresu, já vám pošlu tu fotografii a vy mě ji pošlete popsat. Já jsem spáně kvůli tomu to přijel. Jo? Tak výborně, no tak to bychom měli zatleskat. Výborně, děkujeme. Takže já bych si vzal potom, když dovolíte vaši adresu, jo? A poslal bych vám tu fotografii nebo tu kopii a že byste mě tam napsali jednotlivá jména a případně jakékoliv vzpomínky. Až na jednoho z nás všech. Výborně, výborně. Tak, co? Že ten Šopal měl teda ten soubor a všechno možný a on měl takovýho ředitele, který možná je tam na té fotci, on je to můj vlastní strejček, jo, teda tady nemůžu ukázat ty detaily, čili já potom budu tak chtět tu... Takže vaši adresu si vezmu a na vaši adresi to možná to fotit. Zvolně. Tomu Šopalovi takové delegaci, když hráli, tak paní, tak Šoupalka, byla moje matka, měla u něho hrozný deštník, jak se pohádali. Tak tatínek musel ten deštník dobře naříznout, aby ho zlomila jako pěnce. On mu nařízl málo. Tak ona musela udeřit ale třikrát. Tak potom byl nás Šoupal na obědě a ukazala Lundřinu na rameni. Jsme u dětských divadel tady na dějinách, pardon, na dějinách, na Orlově, kde se hrálo pravidelně dětské divadlo. Hrál tam jednak ansámbl, který byl čistě orelský, a jednak ansámbl, který byl z Čapary, čili z té mateřské školky tehdejší, z Dělňáku, z Kláštera. Pardon, já myslím na další, co tam bude, z Kláštera. Takže tady jsou, myslím, dvě nebo tři fotky tady těch dětí, já to tam dávám úmyslně, protože v podstatě někoho bychom mě mohli poznat. Tady je ten Filka, zase vpravo nahoře vidíte s tím knížkou nebo s tím záležitostmi týkající se hry. No a tady je ten další, to už je můj ročník 1944, tady tohle to jsem já, jako čaroděj, ne? Pokud jste Lišňáci, tak toto je Slávik Jajtner, taky náš ročník, Vašek Pic, tohle to je Karla Klapalová z pekárny, no a mezi nimi už jsou samozřejmě někteří zemřeli a další, no, prosím já. No, společenský život.
mimo divadel samozřejmě tancovačky, zpěvy a tak dále, blížší se tancovalo prakticky pořád. Pamatujte, že prakticky všechny tehdejší spolky museli pořádat neustále nějaké plesy, nějaké šibřinky, nějaké společenské akce při příležitosti různých velikonoc, různých svátků a tak dále. Tady máme ukázku, jak v Boraně Orlovi vypadá maškarní, nebo jak bylo zváno na maškarní ples československého Orla v Líšni. Myslím, že v 26. roce, kde to je nahoře, v 26. roce další. Na Oranském plese se scházela takzvaná smetánka, se tomu říkalo, a mezi nimi dokonce i tady to L, tak to je malý Šlípšer a pod ním sedí tady zřejmě jeho manželka. To byl jeden z posledních žijících výholků, velice známé malířské rodiny z 19. století, Šlípšerů, ty obrazy jsou známé, můžeme je dál. A ten Adolf Šlípšer mladší právě byl známou i brněnskou postavou, protože byl velice známým profesorem, architektem na brněnské technice. Byl autorem, nebo je autorem celé řady veřejných budov, projektů, průmyslových a tak dále, soukromých staveb nejenom v Brně, ale v celém Česku. A jak vidíte, kreslil pavilon nemocnice v Uherském Hradišti, že jo, budovu vojenského velitelství v Kolíně a tak dále. A podle pramenů by měl, podle jeho návrhu, existovat i nějaký domek v Líšni. Já o tom nevím, kdybyste se náhodou o tom dozvěděli, byl bych rád za takovou informaci. Jeho manželka byla herečka Jarmila Líšerová Štěchová z té známé štěchovské rodiny. Čili tato postava ráda chodila na Orlovu si zatancovat, popít víno samozřejmě a zaspívat s líšenskými orly. Líšenští orlové chodili také do přírody. Tady máte Valouška zase jako známého spořínka z té spořitelny a paní Muchovou, která bydlela naproti, taková známá postava naproti Nového Žlutova. Prosím? No, další. No, v roce 36 byl v Brně pořádán zemský sjezd katolických žen a dívek a ženy z Líšně tvořily jeho velice významnou část, vidíte, krojovanou část toho průvodu také zase na Moravském náměstí. V roce 1938, už 1.5. se začíná schylovat tedy k podním problémům týkajícím se druhé světové války. Československá obec Sokolská, Československý Orel a Svaz dělnických tělovýchovných jednot napsali prohlášení s pěti nerozlučnými osudy a věrní své vlasti na život a na smrt. Stojíme v jediném ukázněném šiku k obraně hranic i ústavy samostatného československého státu za všech okolností a do všech důsledků. Čili vidíte veškeré rozmíšky, které bývají mezi organizacemi, při tom nebezpečí, které hrozilo celému Československu, tyto rozmíšky skončily a všechny organizace tohoto typu, společenského, dělocvičného především, se dali dohromady do jednoho organizovaného celku a sokolský starosta Juránek tomu v podstatě velel. Mělo to ale krátkou dobu trvání, protože potom, jakmile už máme 15. březen 1939, tak tyhle z tyto věci všechny končí. A jsme v tom 39. roce, že začíná v podstatě druhá světová válka, okupace, konec spolků českých prakticky na bázi, řekněme, toho národnostního prvku. Vzniká takzvané národní souručenství, kde Orel, Scout, dělnická tělovýchovná jednota a Sokol jsou všechny zahrnuty do tohoto souručenství. A to národní souručenství je spolkem, v jehož rámci, jediném rámci je možné provádět jakousi také
veřejnou, řekněme tomu politickou činnost, když to vysloveně politická činnost nebyla. Od roku 1943 i tam tato veřejná činnost je zrušena a je povolena jenom sportovní v podstatě a spolková činnost v dělnických tělovýchovných jednotách. Je to celkem logické, protože to dělnictvo představovalo tehdejším vehementním jménem to potřebné pro průmysl, že ten, tu hrací sílu v podstatě zbrojního průmyslu, který už organizoval hitlerovské Německo. Těsně před tím 39. roce se ještě ukonali na podzim dožínky, z kterých máme také docela pěkné fotografie. Tady vidíte stárky, když známou je, myslím, že její ožinící je Zdenka Nekudová, učitelka. Ano? Neslyším kolik, tak 92 odhaduji. Těch dožínek se zúčastnila i známá ryšenská figura, Drahušek Horák, a nebo František Klíma v kroji, řekněme, posledního ryšenského ponocného. Tak. No a jsme samozřejmě v období válečném, Heidrichiáda, je zastavené totálně činnost Orla na celé Moravě. Je, myslím, že Orlové se dovedou chlubit tím, že atentátu na Heidricha se zúčastnili Kubiš, Gabčík, Valčík a Bublík jako členové Orla. Je? Čili v tomhle z toho ohledu se Orlové tam mohou docela pyšnit, že podstatná část toho výsadku tvoří jejich členové. Ve 42. roce potom Heidrich umírá v červnu a je vyhlášena druhá Heidrichiáda, represe, popravy, o tom jsme spolu už hovořili, když jsme tady mluvili o těch problémech ryšenských za války. V 41. roce tedy je zrušena orelská organizace na Moravě a až teprve za rok, ve 42. je zrušena organizace Orle v Čechách. To je nesmírně zbytek 1 a 39.42. Čili moravská organizace byla zrušena, ale v Čechách Orel pokračoval v činnosti dál. Čili nebylo to vše tak plynulé, jednoduché, rychlé, že? I za toho totalitního nacistického systému. Každopádně Orlovna koncem války byla z 80% zničena, po válce byla z části rozebrána na materiál, na stavební, povolil to tehdejší ten revoluční národní výbor, aby si lidé mohli rychle zabezpečit svoje možnosti, jak přespávat a spravit si svoje pobořené nebo poničené domky. No ale v roce 1945 ještě velice brzo po osvobození Jižené Široký, o kterém jsme hovořili, a celé to družstvo prostavu Orlovny obnovilo celý objekt a postupně začalo obnovování také veškeré činnosti Orla. A to je období, které tam druhá obnova Orla v roce 1945 až 1948. Tady vidíte 2. září 1945, kdy Orlové slavili otevření Orlovny. Orel ještě nebyl oficiálně povolen jako veřejnoprávní organizace, ale Orlové ryšeští si otevřeli sobě rok, podobně jako ji předběhli na počátku toho století, v roce 1902, kde také v podstatě začali žít orelským způsobem života, teprve poté se to celé oficializovalo. Tady vidíte už známé obličeje, které snad nemusím jmenovat další. Ty průvody tehdejší po válce byly blížší samozřejmě velice navštěvované jak těmi, kdo pochodovali, tak těmi, kdo stáli na chodníku, kde vám mávali, stovali, volali hurá, leska a tak dále a byli prostě blížší žila společenským životem. Další. Tady už vidíte pochodují stárky potom, děvčata v Líšenských krojích pochodují k Sokolovně a od Sokolovně k Orlovně. A tady potom vidíte na tom dolním obrázku v podstatě naši vlajku. A tady jsou tance potom stárku. A samozřejmě stárci, možná, že je znáte některé z nich,
kteří v pětě v tomto průvodu a při této slavnosti fungovali. Snad tam je, asi přištěte všichni sami, já je musím tady číst, ale byli to známé postavy polemské historie Lišenské, jak muži za pozadí, tak potom ženy, ženy tady po třetí. Další Králová, prvěnka. Nebo ještě se... Míla Králová, prvěnka. Jo. No, Míla Králová. Pozdější, tedy ta si vzala potom... Ano. Mladého hraběte, že já ve 40. roce Lišenský hrabě byl perzekuován, jestli stoupný tady dál, protože nesmítí do očí. Byl perzekuován, jak víte, nemohl být zaměstnán, že rodina neměla naprosto žádné prostředky k obživě. Potkal jsem ji u Matě, kde jsem si taky kupoval nějaké boty, tak si vzpomínám, jak přišla naprosto teda takové, jak říkáme, vyšní vyšmaťhaných těch ochozených botech, jediných, které měla na sobě, že koupila si další, ty si ubyla, ty druhé tam hodila do koše. Takže měla tak akorát ty jedny boty, jak jsem usoudil jako kluk, tenkrát mě bylo 12-13 let. Tenkrát tam na Orlově v té velké slávě obnovy orelského života v 45. roce tancovali jak velcí stávci, tak malí stávci. Ti malí stávci jsou tam vpravo nahoře a také dole. Podívám další. Ukazují to především proto, že mezi těmi malými stárky byl také Adolf Široký, mladší, který v té době ještě orel, že po zrušení Orla potom vynikající výborný lišenský fotbalista, výborný basketbalista a dokonce pozdější předseda tehdejšího Spartaku Líšeň. A po 90. roce, kdy se obnovila vlastně společnost svobodná, tak se stal naprosto jednomyslně zvoleným také starostou Sokola. Takže tady vidíte historii líšenských rodin. A vidíte také to, jak by ta Líšeň trošičku procházela tak netknuta příliš těmi vnějšími okolnostmi politickými, protože Líšňáci se drželi víceméně pospolně, pohromadně a přes ty různé rozmíšky se vzájemně respektovali. Takže Adolfa Široký, jak říkám, ten prošel v podstatě prakticky všemi těmi politickými aspekty jednotlivých těch skupin, že jako člověk, který vždy byl respektován a víceméně vážen. Další. No, tady máme ještě několik údajů z toho odmenení činnosti Orla v České republice. Až 12.4.1946 je oficiálně Orel povolen, tedy vidíte, že po válce velice dlouho, zatímco my v Líšni jsme Orlovnu měli obnovenou a normální orelský život pokračoval, ale nebyl oficializován. V 46. roce také ještě na podzim byl už založen Československý tělovýchovní svaz a ten povinně sdružoval Orel, Sokol a tady tyhle ty všechny společenské organizace, čili včetně Orla. A zajímavé bylo, že 12.12. v tom 46. roce ty Lišenské rodice zvítězili v ústřední soutěži pódiový skladeb. Čili museli to ta učitelka Trnková, Mlenková s těmi děvčaty opravdu dobře umět. Ale je to tradice Lišenská velice dobrá a známá, protože my dneska na Sokolovně, a tady se můžeme pochlubit, máme také tady tyhle pódiové skladby a jsou výborné a na celé řadě tady těch soutěží tohoto typu naprosto běžně také vítězí. Takže ta tradice prostě toho pohybového aparátu u děvčat Líšně je výborná. K další činnosti už poválečné, po druhé světové válce, je to pěvecký sbor, který ze Zulův, který si velice dobře pamatujete. A ta jména už jsou tam uvedena, myslím, že tam nikdo prakticky nechybí, takže všechny dobře známe a máme to zachováno perfektním jako pořádku pro generace, případně budoucí. Ten sbor byl nejenom sám, dejme tomu, toto byl čistě mužský, ten ze Zulův, další,
On jezdil po různých zájezdech, tady vidíte z roku 1948-1949 například ten sbor v Lednici, kde zpívá na nějaké slavnosti další. Tady je při vystoupení na Bradle na Slovensku, také v tomto roce další. A tady vidíte další jeho část, už potom později, někdy v 50. letech, kdy už samozřejmě pod Orlem nevystupovali nebo s orelskou hlavičkou, ale byl to prostě Líšenský pěvecký soubor. Vidíte, jak se zrovna nám stárnul a celá řada z nich tady, Přerovský, Pojistka, Bozenica, Zanhofer, druhý Přerovský, no velmi budu to jmenovat. Dál a dál, to už jsou Lišňáci, kteří které velice dobře znáte další. No a tento sbor Zezrů byl potom víceméně střídán také mladším souborem, který jsem zařadil do této orelské především proto, že většinou vyhodinovali právě ti jeho členové původní orelské činnosti, když je to samozřejmě, jsou to už 50. léta a orel už v té době neexistoval, že? Ale vidíte tam je například staršího Švehlu, učitele, Hladkého, že a tak dále, a celou řadu vám známých tváří, které zase Valoušek, vám známých tváří, které dobře znáte a máte tam také vyjmenovali další toho vlastně. 5.6.1948. Tedy nesmírně brzo, po únoru 68. roku, když si uvědomíte 5.6., to jsou 2-3 měsíce, je Orel jako celostátní organizace prostě zrušen, je? A v Líšni přechází prakticky veškerý vnitřní majetek do Sokola. To byla od tehdejších, řekněme, komunistických moci pánů, kteří tady tohle to dělali, velice chytrá záležitost, protože rozhádali samozřejmě Orla a Sokola ještě víc, než ta běžná řevnivost, než byla ta běžná řevnivost, že? S tím, že prakticky ten Sokol existoval nějaký, kolik, jeden, dva, tři, ani ne tři roky, potom 48. a byl také zrušen a vznikl Spartak Líšeň a spojilo se to s fotbalisty, že a Sokol prakticky ve velkých městech zanikl tak, jako zanikl Orel. Takže to byla velice chytrý krok pro, řekl bych, takové to rozrušení těch pevných svazků, nebo těch dobrých svazků a dobrých vztahů. V tom 68. roce ještě státní bezpečnost zabrala ústřední kanceláře Orla, ale jak se praví v těch análech nejrůznějšího typu, zdá se, že ani tehdejší režim nebyl schopný tu oficiální zrušení Orla uvést, řekněme, z hlediska právního, že do pořádku, a tak teprve až 15.6.1950 byl Orel oficiálně zakázán. On byl sice zrušen jakýmsi výnosem po 48. roce, že? Ale ten oficiální zákaz de jure nastupuje až 15.6.1950. Tak, potom v pozdějších dobách, celá ta doba do roku 68, Orel již neexistuje, až v roce 1968, podobně jako třeba Sokol, celá řada dalších organizací se snaží znovu vrátit zpět ke starému typu práce, tak, jak se dělali tyto veřejné věci za první republiky, jenomže samozřejmě ta okupace v srpnu 68 přišla velice brzo, ta celá situace společenská ještě doznívala, takže Orel ještě, i když nebyl etablován oficiálně a nedostal Orlovnu zpět, tak uspořádal Václavské hody v roce 1969, tady zase poznáte celou řadu aktérů v těchto hodech, další, prosím, nebo chceš se na to podívat ještě? Dobrý, děkuji. Stačí, další. Tady jsou potom Martinské hody z Líšně, jak vidíte, líšenské figury, vidíme stárky a tak dále, další, prosím. V tomtéž roce, kdy se pořádal dětský karneval a dětská besídka,
dnešní děti, kteří, můžeme jít dát, děti, kteří na těchto besídkách byli, možná buď pozdě poznáte, anebo se poznáte někteří z vás, pokud jste tady mladší, že, ale jsou to prostě lidé a už dneska dospělí, kteří v Líšni naprosto běžně, zřejmě ještě žijí. Další. No, Orel pořádal i, nebo spíš už tehdejší strana Lidová pořádala celou řadu zájezdů. Tady máme zájezdy na Slovensko, vidíte tam některé typické líšňačky, například paní Krahulová a další teda líšňáky šedí a podobně další šedí. Tady jsou ještě potom poslední pohledy na hody, kde ty stárci jsou dnešní v podstatě 75. až 80. Valoušek, Bělina, tady to nepoznám, teda ty dva vpravu. Děvčata taky nepoznám. No, další. No, víceméně celá ta orelská veřejnost, pokud se chtěla jakým způsobem veřejným prezentovat, tak pracovala v Československé straně Lidové, která byla samozřejmě v rámci Národní fronty povolena. Tady máte ještě společenský ples, který pořádali v restauraci u Lípy ve 74. roce. A celá ta práce pomalu se zužuje, můžeme říct. A to už mohla tady povídat potom kolegyně, která byla vyzvána, že jestli bude zájem, protože se dostáváme v podstatě do současné doby, a to nebylo smyslem této přednášky, abychom nějak intenzivně rozebírali současnou dobu. Chtěl bych jenom upozornit na to, že dnešní Orel má zhruba blížní 15 členů, pokud vím, ne? A tedy třetí obnovu Orla po roce 1990 prakticky přežil v tom, že bojoval za to, aby dostal teda tuhle tu budovu, která patří snad k nejvýznamnějším budovám ve Staré Líšni a historickým budovám ve Staré Líšni, aby ji tedy dostal zpět. Ten boj v rámci těch restitučních řízení byl nebo nebyl zcela úspěšný a vidíte, ten stav zhruba tady už je postavená nová škola, nová tělocvična, že ten stav je někdy v roce kolem třeba roku 2000, kde podstatnou část tam má fotbalisté SK Líšeň a potom jsou tam nějaká sociální zařízení další. No a dnešní stav je takový, že by teda ta hodnota měla dostat novou náplň a o té nové náplni nebo o té náplni vůbec se začíná v adekvátních institucích jednat, hovořit a do toho by mě mohli líšenští, můžeme dát, líšenští občané také zasáhnout. Čili kdybychom to chtěli uzavřít, tak Orel patří k nejvýznamnějším společenským organizacím v historii Líšně. Vidíte, že jsme si říkali, že v těch 30. letech je nejpodstatnější část nebo největší část členů, oficiálních členů přes 500 lidí. To na tehdejší Líšeň byla skutečně významná organizace. S těmi členy, že? Samozřejmě součástí té orelské komunity byla také vždycky celá rodina, takže když si těch 500 členů násobíme potom, dejme tomu ještě dalšími 4, 5, možná 10, tak je to obrovská organizace, nebo byla to určitě obrovská organizace s velkým zázemím. Ten stánek Orlovna byla postavena na vlastní náklady, to jsme nakonec viděli, z darů a práce členstva sloužila jako jedno z center společenského života v Líšni. Byla tam celá řada veřejně přístupných záležitostí, které otevřených záležitostí prakticky pro všechny občany Líšni, včetně například toho šachového klubu. Že Orel byl vždy a právě v období totality, ať už si vezmeme tedy období Rakousko-Uherska, válečné, ať si vezmeme fašistické problémy, nacistické problémy spojené s druhou světovou válkou, ať si vezmeme komunistickou totalitu, vždycky byl perzekvován, rušen a pronásledován. A Orlovna mu byla vždycky odebrána, nebo
nejprve utlumena a poté odebrána. Speciálně v tom posledním období totalitním komunistického režimu byla odebrána a nebyla mu nikdy vrácena, pokud já vím, aspoň jste tady Orlové zasvěcenější, já o tom nevím, že by byla vrácena. Takže ta iniciativa Paměť Líšně, která konečně pořádá také tyto typy přednášek, se snaží, aby ta Orlovna byla vrácena celospolečenskému využití všem líšenským občanům, když už de jure nejde to vrátit té líšenské organizaci orelské, a aby i orelská líšenská organizace měla v ní svůj adekvátní stánek a případně mohla startovat k vyššímu počtu členů a k obnovení svého spolkového života. Na závěr bych poděkoval paní Hodové, Radké, Široké, Šmerdové, Vednaříkové a bratru Postelkovi za materiály. A úplně na závěr je tam, myslím, už jenom literatura nebo prameny, z kterých jsem čerpal. Děkuji vám za pozornost.